Pan Odvárka je tady, dobrý večer, podíváme se, co se, prosím vás, tohle je dobrý. Jak se vyrovnáte s tím, že teploty klesly pod nulu? Promiňte, já budu mluvit jen s Jaromírem Soukupem, odpovídá tady. Správně. Tohle je zajímavá kombinace, náchod, východ, záchod. Všechno tam je. Na internetu se soupeří o největšího vola, kanadský dozer je prý o 2,5 cm vyšší. Zatím je to v kategorii skotu. Tak, špatný výběr dárku se nemusí vyplatit, pro každou druhou ženu je to důvod k rozchodu. Tomu docela věřím, já sám s tím mám problémy, protože Ivanka trvá na tom, že dárek má být osobní. A já cokoliv kupuju, tak se ptám prodavačky, je to osobní? A tohle je taky pěkný, milenec na útěku a nepromanticko-dramatické odpoledne na Palmovce. Tady k tomu píše Věra Hanusová, já ho poznávám. To by bylo všechno.